Nechte se v nedělním večeru pozvat do Čáslavy, města, které má silnou tradici v uctívání Panny Marie. Na hlavním oltáři můžeme vidět dochované vyobrazení na nebevzetí Panny Marie a jejího korunování. Svědectví o víře v přímluvu a pomoc Bohorodičky u našich předků, ale i o současných archeologických výzkumech, to vše v dokumentu Tichý hlas podvěží. Na Noe krátce před 10. večerní.